večer, milí tifáci. Vítáme vás při další lekci německého jazyka. Alles Gute! Právě před 60 lety vstoupila nocha německého vojáka do této země. A u příležitosti tohoto výročí jsme si chtěli trochu zaspomínat. Proto jsme si k nám do studia pozvali milého hosta. Je to německý ovčák. Das ist aber kuschelfeig. Ano, je mazlivě měkoučký a hlavně čistý. A co vy? Máte čisté šaty? Čisté nechty, čisté a bílé zuby. Čisté svědomí? Čistou duši. Čistou a bílou pleť? Jste také čistí a bílí. Napřed se ale prosvištíme nějaká slovíčka. Budeš tady ještě, až se vrátím. Popla. 1940. Der Mathematik, Professor. Profesor matematiky. Der Mathematik, Professor. Profesor matematiky. C je správné. C ist richtig. C je správné. C ist richtig. Sauber. Čistý. Sauber. Čistý. Sauber machen. Vyčistit. Sauber machen. Vyčistit. Die Blutflecken. Skvrny od krve. Die Blutflecken. Skvrny od krve. Die saubere Rasse. Čistá rasa. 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 Die saubere Rasse. Die saubere Rasse. A promiňte, a nyní si řekneme celé věty. Můj manžel pracuje v koncentračním táboře, proto musí být jeho uniforma vždy perfektně čistá. Nur wirklich schwarz ist scheinen sauber. Jen opravdu černá je zářivě čistá. Za A je profesorem matematiky, za B pracuje v koncentračním táboře, za C je profesorem matematiky v koncentračním táboře. C je správně. Schmutzige Wäsche, vy si troufáte celému národu ukázat vaše špinavé prádlo? Ale my pereme na 40. My pereme na 1940. Skvrny od krve, na to můj běžný prášek nestačí. Die Blutflecken, 4 z 5 bakařů vědí, že se pořezal při holení. Můj manžel se vrací domů propocený a někdy i se skvrnami od jídla. A to si zapiš, skvrn a špíny se zbavíš. Halt! Etiketten sagen stopp! Jenom koncentrákovaná síla enzymů si tady poradí. Po každém jídle útočí kyseliny na sklovinu. No ale bakterie nemají šanci. Chceme bezpečný domov bez nebezpečných bakterií. Tož dobře to čistí. I vaše duše je čistá. A proč není čistá vaše rasa? Na to můj levný prostředek nestačí. Koncentrační tábory jako show business. Když dobře vypadáte, lidé se k vám rádi vracejí. Inteligentní systém bělících složek. Bublinky aktivního kyslíku. Bílá síla pronikne hluboko do tkáně. A špínu navěky odstraní. Nový napálmek, to je prostě bílá bomba. Ale tam nahoře to je víc než pouhá měkost, to je opravdové měkoučko. Skvrny nepustili, protože je špína zažraná. Takže pustíme na to tyx. Tyxi k noze. Trhej. Vaše duše bude svěží jako jaro na horách. A rasa bílá, bílá jako sníh. Nyní i zvůní citronu a eukalyptu. A to mají mazlíčkové rádi. Tyxi vykupovali na Palmex. U většího balení umělohmotný SSAček zdarma. A za půl hodiny přivedu šéfa na večeři. Děkujeme za pozornost, milí tifáci. Najdete nás všude, kde je měkoučko. A příští lekce se bude nazývat Arbeit macht bleifrei. Naschledanou při lekcích německého jazyka. Alles Gute!